Vážení diváci, voliči, za mnou vidíte park Mejstříkova. Park Mejstříkova má dlouhou historii. Tyto pozemky byly vráceny v rámci restitucí. Od restituenta je vykoupil developer. Od roku 2007 se snažil směnit tyto pozemky s městem. Starosta Mlýnský nekonal. Když jsem starostoval, měl jsem tu čest tento problém řešit a vyřešil jsem ho tak, že došlo ke směně těchto pozemků s hlavním městem, mezi developerem a hlavním městem Prahou. Posléze jsme požádali o svěření těchto pozemků do své péče. Stalo se. Připravili jsme projekt na rekonstrukci tohoto parku. Sehnali jsme finanční prostředky od hlavního města Prahy a bylo nám svěřeno. Končil jsem tím, že jsem připomínkoval projekt rekonstrukce tohoto parku, ovšem už jsem nebyl u závěrečné fáze a u rekonstrukce. Nyní se cizím peřím chlubil někdo jiný. Kdo, sami uhádnete. Milí občané, pokud nám umožníte opět pracovat na radnici, tak tento park určitě potřebuje doplnit. Doplnit pěkným vodním prvkem. A myslím si, že tohle je jedno z míst, kde by mohl být vodní prvek. Při rekonstrukci parku byl jedním z našich požadavků prostor na cvičební stroje. Nejenom pro seniory, ale i pro všechny věkové kategorie. Dosáhli jsme svého a zde vidíte 9 sportovních prvků, posilovacích strojů, na to, aby se naši občané zde mohli vydovádět. V civilizované Evropě je významným relaxačním sportem petanque. Vyhledávají ho zvláště seniori. Tato kategorie má v parku Mejstříkova připraveno petangové hřiště podle všech náležitostí vyspělé Evropy. Již 11 let jsme na vaší straně, hlídáme jižní město za vás a rekonstrukce parku, to je náš rozvoj jižního města.